prázdninové řádění si užili děti ze všech škol. Město pomůže postiženým povodním a střední průmyslovka slaví 80 let od svého založení. Zastupitelstvo města Otrokovice schválilo poskytnutí finanční pomoci obcím postiženým červnovými povodněmi, a to ve výši 300 tisíc korun. Peníze budou rozděleny rovným dílem mezi obce Hořín, Rudník a město Protivín. Zastupitelstvo města Otrokovice na svém posledním zasedání schválilo poskytnutí finanční pomoci obcím, které byly v červnu zaplaveny povodněmi. Jedná se o obce Hořín, Rudník a město Protivín. Město Otrokovice konzultovalo poskytnutí pomoci také se Zlínským krajem, který je vlastně koordinátorem v této věci. A také jsme brali v úvahu, že pomoc musí být rovnoměrně rozdělena tak, aby do některé obce například nepřicházely finanční prostředky opakovaně a na některé obce se nedostalo. Střední průmyslová škola Otrokovice slaví letos 80 let od svého založení. Vznik školy je datován do října roku 1933, kdy vznikla Baťova škola práce a začala výuka v prostorách současné školy. V roce 1933 založil Tomáš Baťa Baťovu školu práce. Z jednoho oddělení vznikla naše střední odborná škola. Spousta dalších škol z jednotlivých oddělení vznikla ve Zlíně. V 90. letech byla škola čistě monotypní koželužskou průmyslovkou, která byla pro celou republiku, ale taky pro Evropu, protože v Otrokovicích byly významné koželužny a my jsme vychovávali takové středně technické kádry nejen pro tento koželužský, ale i pro chemický průmysl. V 90. letech v době privatizace jsme měli problémy, protože jsme dostali výpověď ze školy, takže jsme hledali nové prostory, ale podařilo se nám, že zastupitelstvo města Otrokovic nám vyjednalo možnost koupě této budovy. Takže jsme konečně byli ve svém, jenže přišly záplavy v 97. roce, ale podařilo se nám školu včas otevřít. Pak jsme zase řešili, co se školou, když jsme ji neměli úplně opravenou, a rozhodli jsme se přestěhovat se do střední odborné školy, kde nyní sídlíme, s tím, že od 1. září 2013 se obě dvě školy spojí v jednu velkou střední průmyslovou školu Otrokovice. Dnešní den už od rána se nese v duchu oslav 80. výročí školy. Dopoledne jsme měli den otevřených dveří, kdy nás navštívili i nestoři školství koželužského v Otrokovicích. Navštívili nás současní nebo čerství absolventi i bývalí absolventi. Teďka bude v odpoledních hodinách slavnostní shromáždění, kde jsou pozváni ředitelé středních škol, absolventi, bývalí učitelé, současní učitelé, současní žáci, a věříme, že toto odpoledne bude příjemně strávené. Večer potom bude společenský večírek.
talentovaná mládež se v Otrokovicích těší vydatné podpoře města. Také letos radnice rozdělila 50 tisíc korun, které pomohou rozvinout nadání u dvou žadatelů. Celkem 8 zájemců zareagovalo na vyhlášenou výzvu a požádalo o podporu. 3 žádosti směřovaly do oblasti sportu, zbylé byly vázány na umělecké projekty spojené s rozvojem daného talentu. Město Otrokovice i v letošním roce podporuje talentovanou mládež, poskytla 50 tisíc na podporu talentované mládeži. V letošním roce budou podpořeny 2 projekty, jeden nese název Naše ulička a je to projekt Matěje Tauše, jde o muzikál, který již byl k vidění v Otrokovické besedě a sklidil velký úspěch. Matěj Tauš s tímto projektem má nemalé plány, chtěl by jej prezentovat také na pódiích v okolí a jedno představení by se mělo uskutečnit také v Praze. A dalším podpořeným projektem je projekt Jakuba Wernera, který pracuje s grafickým tabletem, což je zařízení, které slouží především ilustrátorům, animátorům a lidem, kteří pracují s počítačovou grafikou. Jsme rádi, že v letošním roce po delší době přišly také žádosti o grant z oblasti umění, protože dříve jsme dostávali žádosti především z oblasti sportu. Je to také aktivitou radnice, která oslovila ředitele základních škol, středních škol, gymnázia, základní umělecké školy, aby informovali děti o této možnosti a současně i jejich rodiče. A nyní následuje malá ukázka z muzikálu Naše ulička, který napsal a složil právě Matěj Tauš, podporovaný Otrokovickou radnicí. Prošla jsem spoustu cest, jistě i potají, ráda se vrátím tam, kde všichni mě vítají. Chceme vyhrát nad nenávistí, která všude okolo nás příští. Oba přejeme si pro druhého jenom to nejlepší. Nechejme si zdát o tom, jaká láska může být. Nechejme si zdát o tom, jaká bývá, dál nás bolí, dál nás pálí. Já chci dál se rvát, co bolí, hned přebolí. Lásko má, já zpívám o té, co tak dlouho znáš, o které celý život chceš snít. Nechejme si zdát o tom, jaká láska může být. Nechejme si zdát o tom, jaká bývá. Dál nás bolí, dál nás pálí. Já chci dál se rvát, co bolí, hned přebolí. S tebou lásko má, já zpívám o té, co tak dlouho zná. Tak.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sportovní areál Baťov zaplnili stovky dětí při dalším společném soutěžení v rámci projektu Zdravý pohyb do škol. Žáci všech tří otrokovických základních škol změřili síly při míčových, obratnostních a atletických cvičeních. Projekt Zdravý pohyb do škol, my si myslíme, že je velmi užitečný, moc hezký, učí děti pohybu, protože dneska většina dětí sedí pouze u počítače, žádný pohyb nemá, takže tato aktivita je velmi, velmi užitečná, velmi hezká a myslím si, že pro vývoj dětí i velmi podstatná v dnešní době. Dnešní prázdninové řadění se nám velmi povedlo, počasí stálo při nás, byť bylo trošku místy horko, ale zvládli jsme to všechno, zvládli to nejenom organizátoři pod vedením Evy Pšenčíkové, Aleše Prudkého, Petra Gibase a dobrovolníků z řad jednotlivých škol, kteří tady pomohli a velice si jich pomocí vážíme, ale vzali to také členové trenérské rady pod vedením Aleše Prudkého. No a velký dík patří také VZP, která tu akci velmi výrazně finančně podpořila. No a hlavní dík patří městu Otrokovice, protože se město Otrokovice rozhodlo tento projekt uvést pohyb a dnešní prázdninové řadění bylo toho důkazem. Přišli tady stovky dětí do sportovního areálu Baťov, jejich rodiče přišli, potěšili se, sportovali, pohybem se navnadili na ty prázdniny a když jsme tady viděli to vodní dělo z sboru dobrovolných hasičů Otrokovice, tak nemuseli být žádné disciplíny, stačilo dětem voda. Ale i z těch časů a z těch jednotlivých hodnocení, které děti dosáhly, tak bylo patrné, že soutěžili, bavilo je to, každé dítě si odneslo nějaký ten dáreček od města Otrokovice, případně reklamních partnerů a myslím si, že celá akce se velmi, velmi podařila. Jenom podpořila ten projekt, tak jak je nastaven, že je dobře nastavený, že jej pochopili všichni, kteří v něm jsou účastní a hlavně je všichni mají rádi. A to je strašně dobrý pocit. A já za ty všechny, kteří tady byli, zapomněl jsem ještě vyjmenovat osobnosti, které tady přišly, ať to byl, a nebudu je postupně jmenovat, ale byli tady opravdu všichni, kteří nám pomohli i v minulém roce a velice si vážím jejich účasti, protože i oni svým jménem a tím, co ve sportě dokázali, dávají městu Otrokovice a tomuto projektu zelenou a já jsem velmi rád za město, že nám takhle pomáhají. Já si myslím, že skončil rok jednoho velice významného a kvalitního projektu, který udělalo město Otrokovice ve spolupráci se základními školami, který se nazývá Zdravý pohyb do škol. Myslím si, že tento projekt splnil účel ve všech směrech na školách, naučil dětem to základní, tomu základnímu pohybu, základním pohybovým dovednostem, které jsou nezbytné potom pro navázání na další sportovní odvětví. Takže Otrokovice se zdájí být takovým průkopníkem v pohybu, v takovém všeobecné průpravě, které dnešní mladé generaci schází. No já si myslím, že se to vydařilo. I na to, jaké byly extrémní teplotní podmínky, tak děcka předvedly vynikající výkony a myslím si, že si to užili. Podařil se nám i kvalitní doprovodný program, návštěva rodičů byla vynikající, spokojenost, doufám, že takhle budeme pokračovat dál. Tak určitě je to ideálně, to perfektní, trošku je milý to děti, že to koupili tady v tom vedru šíleném, ale hasiči byli milostiví, pokropili je, tak jsou všichni mokří a jim dobře, no, ale určitě by se radši viděli u vody, ale je fajn, že si vyzkouší různé disciplíny a sportujou, no, jako čím víc, tím líp. Když sledujete jejich výkony, určitě poznáte, mezi nimi mají nějaké talenty, jsou tady nějací? No, jeden vedle druhého, samozřejmě, jako všichni jsou nesmírně talentovaní, jde jenom o to, aby ten talent rozvíjeli, aby se pravidelně hýbali. Je hezké si přijít jednou za čas sportovat, ale mnohem hezčí, když člověk se dostane ven každý den aspoň na tu hodinku, dvě si zasportovat. No. Myslím si, že je to hodně, ve světě je toho pořád ještě i víc než u nás. Tak jako teď třeba v sobotu tady při Otrokovické Moravia Manově je závod dětí vložený, kde si děti můžou přijít úplně ty nejmenší od jednoho roku zaběhat, až po ty starší, které si zaplavou a zaběhají, až po ty ještě větší, které můžou ve štafetě v 11 lidech absolvovat celého Ironmana, celého Moraviamana, tak vlastně jo, zatímco tady bude na startu možná pár desítek dětí, tak v zahraničí na podobných závodech jsou vidění stovky dětí, jo, takže určitě sportují děti i zahraničí a doufejme, že i u nás jich bude přibývat. No tak určitě je to velice správná věc, protože děti by se měly hýbat a v dnešní době to víceméně u počítačů a u těch videoher, takže vynikající věc, která by se měla dělat minimálně 3x do roka.
velice krásně uspořádané, takže poklon celému městu a realizačnímu týmu. Myslím, že akce perfektní. Je důležité, že se tyto věci pro děti dělají, aby se rozvíjel sport a ne aby seděli teď tuto chvíli u počítačů a u her, takže perfektní akce. Tak já myslím, že to je určitě příjemný pro děti, kteří si zpestřili odpoledne a mají takový hezký pohyb, takže já myslím, že to je splnilo účel. No, dívám se, jako je pěkné, že některým dětem to jde krásně od ruky, běhají výborně, bohužel některým to nejde až tak pěkně, rodiče by se na to asi měli zamyslet. Já si myslím, že to bylo úplně parádní odpoledne, počasí vyšlo jako děcka, myslím, že to měli natrénovaný parádně a že spousta jich je tady šikovných, říkal Filip, někteří jsou míň, ale já si myslím, že to splnilo svůj účel. Druhé místo obsadila základní škola. Olem se tady. Pozdrav je 105. Hlavně kapitán. Na první místo 50.